Ahoj, vítejte u druhého dílu z Minecraftu PE. Je to určitě dobré uvítání. Přes takovou dceruku, jsem si udělal takovou kousek uvítací síně a nějak jsem to trošku takové. Možná všeho zapla. Každopádně hrál jsem trošku za kamerou, dokopal jsem si tadyhle nějak tu díru a já jsem vzal takovou uvítací místnost, teda zeď, strop. A vypal jsem si nějaké uhlí, teda peci a to jsem na tím díle dělal. A dneska se v tom díle podíváme na to. Wow, mám se spadlo. Už jsem si to kořel, jakože tam je creeper. A tak je peříčko. Chytá nějaká potvora asi. Dneska si uděláme místo na náš domeček, co budeme mít. Takže mi si jste poslední takovou plošinku. Nějak zhruba tadyhle bych chtěl, aby byl ten domeček. To jsem vám fakt spadl. Kdybych spadl, to by nebylo dobré. No a když mám u sebe ten kobl, tak si to uděláme. Bude to tak, aby zhruba aby to bylo zhruba prostřed, protože toto jsou dveře, ten blok a jedno okno, dvě okno, jo. A slope. Jo, sloupy. Že tady byla ta voda. Díky vodíčko. Tady bych chtěl, aby tady na tom tím vysel ten domeček. No a mě se tady tam musím nahoru vrátit. Protože mám tady ty schody, jinak by to trvalo, než se vrátil. To prdele. Vypnout, rychle. Tak to by nebylo dobré, kdyby jsme umřeli. Protože... Jak se to dostal? Ten creeper. To nechápu. Creeper je takový nenápadný, potichý, kdyby se nic nedělo. Tak, tamhle sloup. Toho můžu skopat. A máme to nějak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bloků. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1,
2. Do hajzlu. A to prdele. Pardon za ty slova, ale... musel jsem se vyjádřit. Doufám, že to najdu, protože ty věci bych nechtěl přijít. Tam má dole. Je tam voda? Jej. Ještě, že bydlím tak kousek po spawnu. Okidoki. Okidoki a... tak to bylo. Odporná ta vodometa zase se Lincolnom štve. Každopádně jdeme zase nahoru. Tento díl bude docela rozrůžo. Vzhledem k tomu, jak se něco seká. Zjáte ze mě hajzli, kurci. Kurci, no. Fix. Hej. Nech toho pepel. Tři, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Teď by se chtěl mluvit, kdybyste slyšeli nějaké blbosti v pozadí. Tak nějaké zvuky. Tak. To nám asi ale nevíde. Co? No, 6 nám toho chybí. Máme ještě teda 17. Dobře, jo. Tak natočíme. No, tak 12 minut určitě. Já budu dát vypékat nějaké... Kudy tam chodí? To hajím. S bugama jdu do prdele někam. Moment, tam je multiplayer. Tadyška. Se nám to tohle vypeče. Dáme si nějaké styky.
Tyjo, tam už jsem myslel, že nám počkat, já už jsem myslel, že nám to vypeklo jenom to jedno uhlí, ale máme 2 dřeva, to by byla pěkná hovadina. Je to zase tma. Božínku. Toto osvětlím. Jo, mám v plánu hrát za kamerou, potřebuji natočit ty stromy. Protože v videu to nebavilo zábava. Takže pokud se vám toto video líbilo, no tak to je z tohohle videa by to bylo už asi všechno, takže pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr a pokud se vám na tom něco nelíbilo, tak to napište do komentářů a zatím čau.